Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný čtvrteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Jsem rád, že jste se rozhodli pro poslech dnešního pořadu, protože dnešní pořad povedu já sám. A to z toho důvodu, že, jak jsem včera avizoval, tak v OSN nám korporace, banky a globalisti připravili další pakty, které se teď rychle a vehementně snaží protlačit mezi členské státy OSN. No a ty pakty jsou tak příšerné a svým obsahem tak neuvěřitelné, že v podstatě ukazují na to, jakým způsobem se má vyvíjet naše blízká budoucnost. Než se dostanu k těm tématům, tak protože já jindy ve vysílání proto prostor nemám, tak jenom vám bych rád sdělil trošku technické informace nebo informace týkající se Svobodného rádia. My budeme v brzké době trošičku inovovat náš internetový prostor, a to z několika důvodů. Ten hlavní důvod je ten, že na webové stránky Svobodného rádia jsou pořádány, když se to tak dá říct, útoky takového dosahu, že ty stránky to prostě technicky už nezvládají. Budeme muset přejít na nový, silný, robustní systém, který těmto útokům odolá. No a druhým důvodem je i to, že se na nás chystá cenzura, o jaký si nedokážete ani představit. Komunisti, když se jim vyčítá, že tady dělali cenzuru, tak byli žabaři, byli to nýmandi, byli to nikdo v páchání cenzury oproti tomu, co vám povím dneska. Takže samozřejmě my budeme muset nějakým způsobem se připravit na tyto nové kroky, na tuto novou cenzurní dobu, která má potenciál tedy přijít velice brzy, velice brzy, a nějakým způsobem ji odolávat. Protože pokud si někdo myslí, že svoboda projevu a slova a projevu tedy a svobodného myšlení je trvalá a neměnná, tak já vám můžu ubezpečit, že končí. A to definitivně. Jo, a to díky takovým politikům, jako je pan Petr Fiala, jako je pan Jan Lipavský, a jako byly i předešlé vlády, kromě možná pár výjimek, které odmítly dělat vlastní národní zahraniční politiku. Já navážu dnes na včerejší rozhovor, který jsem měl s panem inženýrem Štefcem. Pan inženýr Štefec odkryl v podstatě, aniž by musel znát tyto dokumenty, protože ten, kdo sleduje to politické dění na té národní i mezinárodní úrovni, tak ví, s čím kdo přijde, s čím na nás přijdou, nebo čím nás budou konfrontovat, nás obyčejné lidi. Právě nadnárodní organizace, jako je OSN, jako je Rada Evropy, jako je Evropská unie, jako je WHO, která spadá samozřejmě pod OSN a podobně. Obyčejný člověk to neví, protože se o tyto věci nezajímá a dozvídá se je až v momentě, kdy pan Lipavský nebo pan Fiala nebo kdokoliv jiný do médií sdělí: no ale my jsme museli plnit naše mezinárodní závazky. My jsme se k tomu zavázali. My jsme k tomu vázáni mezinárodní smlouvou. Takže díky takovýmto politikům my potom samozřejmě jsme bezbraní
protože pokud podepíší za občany České republiky v New Yorku svinstva, která nevymysleli ani nacisti, prosím vás. A to myslím úplně vážně. Tak pak se nedivme, že máme velice okleštěné možnosti se bránit. Dnes si povíme tedy o tom, co se teď před pár dny, před 3-4 dny, opět upeklo na půdě OSN, jaký to bude mít dopad, jaký to bude mít vliv na naše životy a jak nám svoboda definitivně končí. Já začnu tím, že bych vás chtěl požádat o podporu, pokud je to možné, protože my skutečně musíme tu technologii teď změnit, musíme přejít na jinou technologii a my jinak nebudeme moci do budoucna vysílat. Jestliže se nám nepodaří prostě se připravit dopředu. A to není nějaká konspirace, to je prostě holý fakt. Pojďme k tématu. V New Yorku, v OSN, proběhly 20. a 21. září, to znamená před nějakými 5 dny, takzvané akční dny summitu budoucnosti. Tyto akční dny summitu budoucnosti nebyly jenom o nějakém poplácávání si po ramenou a povídání si. Na tomto summitu byl předložen členským státům OSN Pakt pro budoucnost. Tento pakt pro budoucnost je zásadním dokumentem, který by měly odsouhlasit a podepsat všechny členské státy OSN. Pro nás není, nebo pro moje dnešní téma není tak relevantní, ale jednu důležitou a zásadní věc obsahuje a s tou vás nyní seznámím. Tento pakt a stejně jako ty další dokumenty, digitální pakt a pakt o mládeži a o urychlení agendy udržitelného rozvoje a tak dále, tak samozřejmě všechny tyto pakty jsou o moci, o neomezené moci, o neomezené kontrole nad hospodářstvím, nad financemi, o neomezené moci i politické, a to je velice důležité, i politické. Ten globální pakt budoucnosti, jak ho nazvali, tak v podstatě popisuje tedy to, jak je nutné čelit výzvám budoucnosti, jak je potřeba zrychlit agendu udržitelného rozvoje, to je těch 17 neomarxisticko-fašisticko, já už nevím, jak bych to nazval, bodů, které se tváří býti velice krásnými. Nicméně on je taky o posílení pozice generálního tajemníka OSN. Já vám teď přečtu z toho úryvek, kde se o tom pojednává, no a pak vám to přiložím do řeči, které rozumí každý průměrný člověk. Začíná to bodem 131, ve kterém se píše: zavazujeme se zlepšit mezinárodní reakci na složité globální otřesy značného rozsahu a závažnosti, řídit se zásadami spravedlnosti, solidarity a partnerství. A bod 132 potom to samozřejmě upřesňuje. Vyzýváme proto generálního tajemníka, aby vytvořil soubor protokolů a svolal a uvedl do provozu nouzovou platformu v případě takového šoku, který má dopad na více regionů světa
a vyžaduje koherentní, koordinovanou a vícerozměrnou reakci. Upozorňujeme, že platforma pro mimořádné situace by nebyla stálou institucí nebo stálým orgánem. Zdůrazňujeme, že rozhodnutí o svolání nouzové platformy v reakci na komplexní globální otřes a činnost nouzové platformy musí plně respektovat suverenitu, územní celistost a politickou nezávislost státu. Zdůrazňujeme také, že rozhodnutí svolat krizovou platformu by podpořilo a doplnilo reakci hlavních orgánů OSN pověřených reagovat na krize a že svolání krizové platformy by neovlivnilo nařízenou roli žádného mezivládního orgánu. Co to znamená? Samozřejmě, že slibují tady v tom, že by takováto nouzová platforma byla postavená na nebo při respektu suverenity, územní celistvosti a politickou nezávislosti státu. Jenomže za prvé, tu nouzovou platformu, jak je tady napsáno, tak má svolávat generální tajemník OSN. Tudíž generální tajemník OSN dostal naprosto mandát k tomu, aby jako v uvozovkách samovládce vypracoval protokoly uvedl tedy do provozu nouzovou platformu v případě takového šoku, který má a tak dále a tak dále. Generální tajemník OSN, pokud toto členské státy podepíší, bude mít neomezenou moc v podstatě rozhodnout o tom, kdy přijde ten takzvaný šok. Ten takzvaný šok, který má dopad na více regionů světa a vyžaduje tedy tu reakci. Je to něco, jako když WHO například, což bylo v té pandemické smlouvě, tak když ředitel WHO měl dostat pravomoc právě vyhlašovat pandemie. Toto je úplně to samé, ale netýká se to jen pandemii. Týká se to právě jakéhokoliv šoku. Oni si můžou vymyslet, že máme teď oteplení o jeden stupeň, že je potřeba vyhlásit nouzový režim, pojmou to jako šok a svolá se ta nouzová platforma, která potom bude řídit celý svět a my se tomu budeme muset podřizovat to, co oni nám odtamtud nadiktují, protože jsme se tím mezinárodně zavázali. Někdo může namítat, že, a ta námitka by byla oprávněná, že smlouvy OSN, ačkoliv jsou tedy, řekněme, podepsány členskými státy, tak jsou právně nevymahatelné. To ano, to je pravda. Žádnou smlouvu OSN nelze právně vymáhat, pokutovat její nedodržování a podobně. Nicméně, u nás v Evropské unii platí a stalo se to už zajetým zvykem, že to, co se v OSN schválí a podepíše, tak to převezme Brusel, Evropská komise a udělá z toho buď to svoje vlastní pakty nebo nařízení a směrnice. Tady jde o to, že OSN má minimálně v Evropě obrovskou páku právě v Bruselu, kdy Brusel všechno převádí z toho, řekněme, dobrovolného, nepovinného a nevymahatelného do takového právního rámce, který je trestatelný a vymahatelný. Tudíž proto je velice nutné a je potřeba na tyto smlouvy a na veškeré tyto
nesmysly, nebezpečné nesmysly, které přicházejí nyní z OSN, nebo už dlouhou dobu, tak na ně reagovat a zastavit je. Zastavit je. Prostě se k ním nepřipojovat. Protože i v OSN platí pravidlo jednomyslnosti. To jsme viděli právě taky na případě WHO. Tam ten WHO samozřejmě spadá pod OSN, už jsem to říkal. Tak tam byla potřeba jednomyslnost právě ke schválení toho pandemického paktu, k čemuž samozřejmě nedošlo, protože spousta států, a to zejména, prosím vás, díky tlaku občanů v těch svých vlastních zemích, jo, to ne, že politici se najednou probudili a začali si zjišťovat, vůbec ne, díky tlaku právě lidí ze spoda, když dělali demonstrace, petice, protestní akce, když o tom začali psát, když o tom začali mluvit, tak ti politici samozřejmě se buď to zalekli, anebo se na to podívali a zamítli to. Proto je důležité o tom hovořit. Takže prosím vás, globální tady ten pakt budoucnosti, strašně nebezpečný, protože celá ta kapitola, ono těch kapitol je tam víc, ale celá ta kapitola se jmenuje transformace globálního vládnutí, protože oni už se považují za samovládce a jak vidíte nebo slyšíte sami, tak chtějí přebírat ty kompetence, právě velice silné kompetence z těch národních do těch mezinárodních. Tak, bohužel, my tady máme další pakt, na který se tento globální pakt pro budoucnost odvolává, a to je pakt digitální. Já už nevím, jestli se tomu mám smát, nebo mám brečet, ale je evidentní, že korporacím, bankám, globalistům a těm, co řídějí v podstatě mezinárodní biznis, ekonomiky a vměšují se přes neziskové organizace, tak pomalu, ale jistě teče do bot, protože zjišťují, že se jim začíná ten jejich liberálně demokratický, za mě čistě fašistický režim rozpadat, no a že ztrácejí v mnoha zemích svůj vliv, no a ztrácejí v mnoha zemích i samozřejmě peníze. To se jim nelíbí, z toho důvodu teď ty pakty jsou protlačovány. Protože ty pakty jsou právě protlačovány v zájmu posílení těchto struktur a v zájmu, a to tedy, pardon, jak politického, tak ekonomického. Pojďme tedy z transformace globálního vládnutí, tak jak je to nazváno v tom paktu pro budoucnosti, na ten úplně šílený cenzurní pakt. A já znovu říkám, jestliže tady někdo brečí, že tady kdy byla cenzura, tak všecko, co bylo předtím, všechno, tak to byly žabaři, jo, nýmandi. Protože globální digitální pakt je takovej hnus, taková drzost a takový odporný pohrdání, hluboký pohrdání lidma a hluboký pohrdání nejenom teda demokracií, protože oni si tu demokracii předělali k sobě, ale svobodou myšlení, nejenom projevu, ale i myšlení, jo, prosím vás, protože ten globální digitální pakt už zakazuje i myslet. On přímo nařizuje postupy, kterým se mají lidi donutit, co si mají myslet a hlavně jak si to mají myslet. Tak,
Vážení a milí, já vám teďkon přečtu, aby byl pochopitelný ten kontext, tak já vám teďkon přečtu to, co vyšlo na americké televizi, televizní, no, televizi CNBC, kde poskytl rozhovor Bill Gates. A ten rozhovor poskytl krátce před zahájením právě tohoto summitu. Bill Gates tam prohlásil, že dezinformace je největší neřešitelný problém pro mladé lidi. Bill Gates, zakladatel Microsoftu a samozvaný filantrop, se nedávno, tedy na, jak se jmenuje ta televize, CNBC, vyjádřil v jednomu podle něj nejvážnějších problémů, kterým čelí dnešní mladí lidé, a to dezinformacím. Ve svém rozhovoru pro CNBC Make It uvedl, že je přesvědčen, že tento problém museli předat mladší generaci, což je přivedlo k zamyšlení nad vážností situace. Proč tomu tak je, než budu pokračovat v tom článku dál, proč tomu tak je? No, je to úplně jednoduchý. Protože mladí lidé vyhráli volby Marine Le Pen ve Francii, eurovolby. Mladí lidé téměř vyhráli eurovolby německý AfD. Mladí lidé vyhráli volby konzervativnějším stranám třeba ve Švédsku. Mladí lidé vyhráli volby AfD teďkon, nebo ne vyhráli, ale hodně posílili na první a druhá místa ve volbách v Sasku, Durynsku a v Braniborsku. Protože mladí lidé nejsou blbí. Jo? Samozřejmě ti, co vychodili ty různý sociální studia, nebo jak se tomu říká, genderový studia a podobný vybagrovanci, tak ty do toho nepočítáme. Ale obyčejní mladí lidé, když vidí, co jim tady s tím woukismem, s tím takzvaným probuzením, s těma green dealama, s tou migrací a s tímhletím vším marastem, jako jim připravují budoucnost, tak samozřejmě, že otočili a volí opozici, volí konzervatismus. Protože vědí, že za konzervatismu se mají líp, protože za konzervatismu platí nějaká pravidla, kdežto, která mají logiku, kdežto za toho jejich liberální demokracie neplatí vůbec nic. To je chaos a bordel a korupce, která tady opravdu v životě neměla obdoby. Tak, ale zpátky k Billu Gatesovi, protože nejen on, ale i Soros a další tyto takzvaní filantropové jsou hlavními hybateli, jsou to ty užiteční paňáci, právě kteří hýbou tím ekonomickým a politickým světem. No a proto se Billovi Gatesovi nelíbí, mladí lidé čelí těm takzvaným dezinformacím, protože oni ty mladí lidé prostě potom jdou a volí proti nim, protože s nimi žádnou budoucnost nevidí. Ale to jsem odbočil. Informace kritizující současné politiky se stávají čím dál běžnějšími, a to především díky pokrokům v technologii, jako jsou umělé inteligence a chatboty, které usnadňují šíření těchto informací. Pro Billa Gatese a další nepravd. A teď dobře poslouchejte. Podle průzkumu Světového ekonomického fóra, který proběhl v lednu, byly dezinformace generované umělou inteligencí označeny za jedno z hlavních globálních rizik v následujících 2 letech. Navíc v průzkumu
Pew Research Center z roku 2023 uvedlo 55 Američanů, že vláda a technologické společnosti by měly zasáhnout a omezit šíření nepravdivých informací. Gates, který se v průběhu let setkal z jeho pohledu s mnoha konspiračními teoriemi, protože všechno, co bylo v nesouladu s jeho působením, působením jeho nadace a způsobením samozřejmě jeho kroku v té takzvané pandemii, tak byly dezinformace, to víme, tak on je na to obzvláště citlivý. No a udělal rozhovor s jeho dcerou Phoebe, a ten mu otevřel oči a ukázal mu, jak vážné mohou dezinformace být. No a Phoebe se ve svých vyjádření nedávno zabývala i tím, jak byla ona a její přátelé vystaveni obtěžování na internetu, což Gatese přimělo uvědomit si hloubku problému. Toto je důležitá informace, protože právě na základě rozhovoru a uplačtěnýho ksichtíku jeho dcerušky Phoebe právě udělali nebo vytvořili v tom digitálním paktu i takzvanou ochranu žen před zneužíváním a útoky na internetu a že je to potřeba chránit. Ale ono to má kontext samozřejmě jiný, protože tam se mluví opět o genderu a ten je tam teda opět velice chráněn. Takže, ale k tomu my se dostaneme, až si ten pakt trošku rozebereme. No a dokonce, protože se jim mladí lidé vymykají z rukou, tak Bill Gates ve spolupráci s Netflixem natočili dokument What's Next, The Future with Bill Gates, kde se chystá zkoumat toto téma tedy podrobněji. A v jeho předpremiéře řekl, že se cítí bezradně, protože nemá účinné řešení, jak zpomalit šíření dezinformací. On to řešení má, a to právě v podobě toho digitálního paktu. No a na rozdíl od jiných problémů, jako je vymícení nemocí, u kterých vidí jasnější cesty k řešení, se zde cítí ztracený. Já doufám, že se nestratí a že nakonec sklidí to, co tady zasévá. No nic. V podstatě tady potom Gates uznává, že je obtížné stanovit pravidla pro omezení dezinformací. Ono to obtížné je, protože tady existuje ještě stále něco, jako je právo. A tahat se přes soudy, jestli informace byla pravdivá, nebo to byla lež, tedy dezinformace, je dosti obtížné. A ti různí fact-checkteři a cenzoři tak se stejně pohybují ve velice šedé zóně. To, že jim hraje politický establishment na ruku, ještě neznamená, že nekonají protiprávně. K tomu se taky v tom paktu dostaneme. Nicméně, jak upozornil, mezi navrhované taktiky, jak se s tímto problémem vypořádat, patří vzdělávací programy a ty jsou v tom paktu. Naprosté ovlivňování a indoktrinace dětí a moderace obsahu na sociálních médiích, což není nic jiného než tvrdá cenzura sociálních médií. Vy, co jste poslouchali teď poslední pořady, tak já jsem tam měl zprávy z Brazílie, kde byl právě zablokován X, Elona Muska, a kde tedy si Moraes, což je ten vrchní soudce ústavní, tak si tam v podstatě z toho udělal svůj vlastní, řekneme, právní systém. Ale k tomu se ještě tak dostaneme později. Já se chci dostat hlavně k tomu meritu věci, k tomu digitálnímu paktu. No a samozřejmě ten digitální pakt pamatuje i na toto, i na to takzvané moderování sociálních sítí, tedy na tu cenzuru, a pamatuje i na ty vzdělávací programy. Protože ten digitální pakt a stejně tak i ty další dokumenty,
tak jsou hodně mířeny právě na děti a na mladistvé, protože je v nich uvedeno, že nejenom, že se děti teda jako mají vzdělávat a mají být vzdělávány, ale je tam uvedeno i čím a jak mají být vzdělávány a v podstatě, no k tomu se dostanu za chvíli. Ale jedna důležitá věc, oni chtějí do roku 2030 mít úplně všechny školy například na světě připojené k internetu a aby výuka probíhala přes internet. Takže to jenom k tomu. A ještě zpátky k tomu Gatesovi, tak ten zdůraznil, že s rostoucím počtem uživatelů internetu je šíření nepravdivých informací stále snadnější. Tudíž samozřejmě není to nic jiného, než to, že se bojí. Že se bojí, protože lidé o nich mluví, lidé o nich píšou a lidé už jich mají plné zuby. Tak a teď se podíváme přímo na ten globální digitální pakt. Protože číst vám tady ten digitální pakt tak, jak je sepsaný, nemá absolutně smysl, tak já jsem si ho připravil trošičku rozpracovaný. Já si to tady pootvírám a hned se pustíme do něj. Základním globální digitální pakt je postaven na několika základních principech, které se doplňují, ale co je důležité? Důležité je, že ten digitální pakt se odvolává na agendu udržitelného rozvoje 2030. Pokud si to nedokážete představit, co to je, tak je to Green Deal, covidová pandemie, řízená masová migrace, multikulturalismus a tak dále a tak dále. Energetika, to všechno do toho spadá. To, co my tady zažíváme a to, co nám tady slibovali jako zelený zázrak, který se teď neděje, tak na tom je, nebo na to se to odvolává. A důležité tady je, že ten digitální globální pakt musí být naprosto v souladu se všemi body té agendy udržitelného rozvoje a takzvanými lidskými právy uznanými OSN. Žádné jiné výjimky nepovoluje. To znamená, že ten digitální pakt je směrován tak, například v té cenzuře, že všechno, co se týká Green Dealu právě a těch věcí, které jsem jmenoval, tak je nejenom, že naprosto nekritizovatelné, ale už se ty informace, které jsou argumentační a vyvracejí ty jejich lži, na kterých ten Green Deal nebo tu klimatickou politiku postavili, tak je na internetu prostě nedohledáte. Ono je to spojené právě s tím převzetím naprosté moci, naprosté kontroly a naprostého řízení nejen celého internetu, ale i umělé inteligence, kde ty státy se zavazují podpisem tohoto fašistického, odporného, cenzurního dokumentu k tomu, že předají v podstatě moc nad vývojem té umělé inteligence do rukou korporací, to je jasný, protože malé firmy na to peníze nemají ani kapacity, to dělají korporace, ale
že ty korporace právě budou programovat tu umělou inteligenci pouze takto jednosměrně. A nevím, jestli si dokážete představit dobu nebo situaci, kdyby vám z internetu zmizely jakýkoliv kritický informace týkající se právě například kritiky Green Dealu. Prostě byste tam nenašli ani slovo. Nebo byste tam nedohledali informace, které se týkají případné škodlivosti vakcín nebo podvodů, které se tam děly, viz covidové postele a další, to bychom tady seděli do půlnoci. Prostě takové informace z internetu zmizí. Zmizí. A ani tyto informace umělá inteligence nebude vůbec mít k dispozici. Tak, globální digitální pakt, nultý návrh, tak si tedy OSN si jejím prostřednictvím klade za cíl tedy vytvořit jakousi digitální spolupráci, která se opírá o cíle a zásady charty OSN a mezinárodního práva, včetně Všeobecné deklarace lidských práv a agendy 2030. Jo, to je to, o čem já jsem mluvil. A jaké jsou ty cíle? Tak cíle jsou, chtějí odstranit digitální rozdíly a urychlit pokrok v rámci udržitelného rozvoje, to je jasný. Rozšířit příležitosti pro začlenění do digitální ekonomiky, to znamená, že oni chtějí, aby firmy a všichni v podstatě provozovali svoje obchody na internetu, platby, internetové bankovnictví a tak dále. Proč? Protože právě prostřednictvím tohodle z toho paktu oni nad tím získají kontrolu. Jo? Proto. Ten pakt, jak říkám, je dělaný pro zájmové skupiny, jako je BlackRock, Vanguard, jako jsou banky, jako je Světová banka, jako jsou rozvojové banky, prostě tyhle ty největší zločinci, tak pro ně je to dělaný. Pak je tam podpora inkluzivní, otevřené, bezpečné a zabezpečených digitálních prostor, samozřejmě, protože oni chtějí získat i kontrolu nad, můžu to nazvat, skladištěmi dat. Jo, to je jasný, protože kdo má informace, ten má obrovskou moc, tam nemusíme o tom diskutovat. Prosazovat spravedlivou mezinárodní správu dat. V podstatě tam jde hlavně o zjednodušení výměny dat, aby ty korporace měly rychlejší a lepší přehled a banky o ekonomické situaci a obchodní situaci v té které zemi. No a nejlepší je bod číslo 5, tak ten, co vám bude nejvíc líbit. Řídit vznikající technologie, včetně umělé inteligence, ve prospěch lidstva. Jo? Řídit vznikající technologie, včetně umělé inteligence. Oni to tam přímo mají takto napsáno. Protože vědí, že umělá inteligence se učí informacemi, které jí někdo předkládá. Ten princip je strašně jednoduchý. Jenomže oni chtějí zabránit přístupu těch informací, které se jim nehodí, a proto, aby ty umělé inteligence dostávaly pouze ty v uvozovkách správné informace, tak je budou řídit a v podstatě vyvíjet jenom v tomto duchu. Tak, já trošičku popojdu tady a podíváme se trošku dál. Ten digitální pakt je postaven na několika základních principech. Základním principem je tedy rovné zapojení všech států a lidí. No tomu já věřím.
Protože rovné zapojení znamená kompletní připojení, což je samozřejmě nezbytné k tomu, aby oni mohli těch svých cílů dosáhnout. Jo, tady chtějí odstraňovat ty digitální rozdíly jak uvnitř států, tak mezi nimi a vytvářet prostředí, které podporuje rozmanitost. Jo, to jsou ty jejich lidský práva. K tomu se dostaneme taky později, proč tu rozmanitost. Nicméně je to zaměřený na rozvoj, ale zase pouze podle jejich představ, to znamená na rozvoj podle agendy 2030 udržitelného rozvoje. A Pardon, já jsem trošku se nastydnul, takže občas kýchnu. Tak, je tady do toho dost zakomponovaná i rovnost žen a mužů. To je to, o čem mluvil Gates tou Chloe, jak si strašně stěžovala, že se stala obětí šikany na internetu a pronásledování a nevím čeho všeho. Jako by se to i mužů nestávalo a netýkalo, ale prostě je tady ta rovnost žen a mužů. Chtějí tam posílit ty jejich pravomoc. V podstatě, oni chtějí, aby ten radikální feminismus a gender dominoval tomu internetovému prostoru a vytlačil, řekněme, ten konzervatismus a ty rodinné hodnoty a tyhle ty věci úplně pryč, protože to je to, co jim vadí. Ale to není pro nás relevantní. Pro nás je relevantní něco úplně jiného. Když se podíváme do toho globálního paktu, tak samozřejmě kdo bude ten pakt řídit? Kdo se bude podílet na vlastně plnění toho paktu a na plnění těch úkolů, které těm členským státům vyvstávají? Takže vlády, to znamená, jsou do toho zapojeni politici. Soukromý sektor. Soukromým sektorem se tady nemyslí nic jiného, než jen a pouze ty nadnárodní sprosté korporace. Občanská společnost. Zapomeňte, že to je o vás. Zapomeňte. To jsou politický neziskový organizace. Technická komunita, tak to jsou vývojáři, bez těch by to nešlo. Akademická obec, no dokážu si představit ty různý sociální fakulty a podobně, tam je to taky jasný. Mezinárodní a regionální organizace mají své úlohy a povinnosti v oblasti ochrany životního prostředí, podpoře inkluzivní, otevřené, bezpečné a zabezpečené digitální budoucnosti. Jo? Takže tyhle ty struktury mají za to převzít zodpovědnost. A naše spolupráce bude zahrnovat všechny zúčastněné strany v souladu s jejich mandáty, funkcemi a kompetencemi. No prostě se budou pěkně doplňovat. Tady se zavazují připojit všechny lidi na světě k internetu. Uznávají, že to bude vyžadovat významné a sladěné investice ze strany vlád a příslušných zúčastněných stran, zejména soukromého sektoru. To je v rámci té rozvojové pomoci, kterou my do OSN taktéž posíláme, na tu neomarxisticko-fašistickou agendu udržitelného rozvoje, která spolkne miliardy a z toho se to bude platit. Takže ne, že investice půjdou od vlád, ale investice půjdou od nás, od daňových poplatníků. Tak, tady chtějí poskytovat ten internet a tak dále a tak dále. Je tady obrovský tlak na děti a mládež, protože, jak jsem říkal, tak ty mladí se jim vymykají z rukou,
ideologicky, zejména ideologicky, a to se jim nelíbí. Tudíž tady jeden z těch závazků je i takový, že se budou ty děti muset vzdělávat, ale pozor, že oni se budou vzdělávat právě i přes ten internet, kde jim budou poskytnuty ty jediné správné informace. No, a protože ten pakt je relativně dlouhý, tak já tady docela dost to přeskáču. Ale pozor, on je tady, jak jsem říkal, i ten gender, jo. A tady se neustále píše o tom, že je potřeba posilovat práv, nebo že je povinnost posílit právní a politické rámce na ochranu dětí a jejich práv online, včetně ochrany dětí a mládeže před všemi formami násilí online, v souladu s mezinárodními normami a lidskoprávními předpisy. Všechny cíle udržitelného rozvoje. Když si tohle to přečtete, tak si řeknete, na tom není nic špatného. Jenomže za to násilí se považuje, a je to tam i vypsáno v dalším odstavci, nebo v nějakém dalším odstavci, že vy nemůžete ani kritizovat nebo prostě cokoliv napsat mladistvýmu nebo dítěti nebo rodičům dítěte, když prostě tam předvádějí ty genderový, já nechci být sprostý, jo. Nemůžete prostě, protože je to genderový násilí. A má se na to vytvořit i politika. Tady to je napsané, politické rámce na ochranu dětí. To opět zasahuje do trestního práva prostě. Je to neuvěřitelný, jak oni si těmito pakty a těmito smlouvami pojišťují a zajišťují i na právní úrovni právě svoji mocenskou pozici. Pojďme dál. Já ty lidský práva vynechám, protože já myslím, že my se na tyhle ty témata mluvíme dost často. A víme, že víme, kam směřují. Ale tady to máte v bodě 27 teda, jo. Musíme urychleně odstranit a předcházet technologicky podporovanému, genderově podmíněnému a sexuálnímu násilí, nenávistným projevům, diskriminaci, manipulaci s informacemi a dezinformacím, kyberkriminalitě, kyberšikaně a sexuálnímu vykořisťování a zneužívání dětí online. Uznáváme naši společnou odpovědnost za zavedení a udržování důkladných opatření ke zmírnění rizik a nápravě, která rovněž chrání soukromí a svobodu projevu. No to teda nechrání, to víme. Tak a teďkon, jak oni toho chtějí docílit? Vytvořením bezpečného a důvěryhodného online prostoru pro všechny uživatele, definovaném přijetím společenských standardů, pokynů a opatření v odvětví, které podporují bezpečný občanský prostor a řeší škodlivý obsah na digitálních platformách, přičemž budeme vycházet z práce, kterou provádějí subjekty OSN, regionální organizace, neziskovky a iniciativy mnoha zúčastněných stran. Prosím vás, to je o té šílené cenzuře, kterou oni tady nastavují. Oni to tam vysloveně takto píšou. V podstatě nejhorší na celém tom cenzurovém zákoně je skutečnost, že do dneška nikdo nedefinoval, co to je dezinformace. Nikdo to nedefinoval. A v tom je to ještě nebezpečnější. Tak, no a samozřejmě, že je tady zmínka i o mezinárodní spolupráci a výměny dat a tak dále, protože oni to chtějí mít sladěný, že jo? Oni nechtějí, aby na Slovensku byla mládež, která prostě odmítá tady nějaký sociální pokusy na dětech a v České republice, že prostě je to lážo plážo nebo že to tu někdo schvaluje. Ne, oni chtějí, aby si všichni mysleli to samý, aby všichni měli ten jeden a ten samý názor. Vyzvat platformy sociálních médií, aby poskytovaly školící materiály týkající se
online bezpečnosti a záruky pro děti a mládež, které se v těchto prostorech angažují, takže už budou převychovávat děti, zavést mechanismy pro podávání zpráv pro uživatele a třetí strany zastupující jejich zájmy, aby mohli hlásit potenciální porušení zásad, včetně zvláštních mechanismů pro podávání zpráv pro děti. Takže je to opravdu mířené hodně, hodně na děti. Hodně na děti. Tady je naprosto jasný a evidentní, kam oni tím míří, že chtějí ty děti indoktrinovat v rámci celého internetu. To není jenom ta umělá inteligence. Protože tady se zavazují, že do roku 2030 navrhnou a zavedou osnovy digitálního vzdělávání, která zajistí, aby všichni uživatelé měli dovednosti a znalosti pro bezpečnou a kritickou interakci s obsahem a s poskytovateli informací. To teda nevím, jakou kritickou interakci, když kritika nebude už jako na nic možná. Podporovat rozmanité odolné informační ekosystémy a tak dále a tak dále. Tak, je tady výzva, aby sociální média víc cenzurovaly, protože je to tady pod tím pojmem zásady moderování obsahu. Potom tady vyzývají sociální média, aby poskytli výzkumným pracovníkům přístup k údajům za účelem vytvoření důkazní základny o tom, jak řešit dezinformace a nepravdivé informace, která by mohla sloužit jako podklad pro vládní a průmyslové politiky, standardy a osvědčené postupy. To znamená, že kdokoliv z těch korporátů, bank, anebo politiků, anebo úřadů si řekne, tak provozovatel sociálních médií, tak vezme vaše údaje, veškeré, které vy tam máte, i ty neveřejné, no a poskytne je těmto strukturám. A oni s váma potom zatočejí. Oni s váma potom udělají krátkej proces. O tom nemusíte vůbec pochybovat. Tak, co se týče té umělé inteligence, tady je jasný, že té se chtějí zmocnit úplně, jo, ale nejen jí, ovládat i ten internet. Tady jenom prosím vás, poslední k tomu doplnění, uznávají ústřední roli OSN při podpoře mezinárodní správy umělé inteligence. To znamená, že OSN přebírá ústřední roli při podpoře mezinárodní správy právě té umělé inteligence. No, takže banky, korporace a nadnárodní společnosti. Tak, jakým způsobem, proč je tohle to děláno, pro koho a za jakým účelem? Já jsem to vzal velice, řekněme, detailně, ale vzal jsem z toho digitálního paktu to nejdůležitější, aby to bylo pochopitelné pro každýho. Tak po přestávce se dostanu k tomu, a můžete pokládat i dotazy a ptát se, samozřejmě, ale dostanu se k tomu, proč tyto pakty jsou, přesně za jakým účelem jsou vytvořeny a kam nás dovedou. Jo? Protože to jsem včera právě dával docela dost dlouhou dobu dohromady. Tak, než půjdu si dát přestávku, protože ta hodina utekla jako voda, tak jenom poznámka, že mám tedy připravený studiový telefon. Můžete posílat SMSky a po přestávce, prosím vás, můžete i volat. Určitě se budu těšit na vaše reakce a na vaše případné dotazy. Takže já se za 15 minut budu s vámi opět těšit na slyšenou.
Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním pořadu Studia Berlín Svobodného rádia na téma summitu OSN o budoucnosti, která teda pro nás je víc než černá podle jejich plánů. Ovšem pro ně je to zlatý věk, protože takhle odrbat, oškubat a v podstatě znásilnit, teď nemyslím v tom sexuálním kontextu, ale znásilnit lidi v takovém globálním měřítku, jako si to OSN, nebo říkejme tomu pravým jménem globalisti prostřednictvím OSN připravili, to jsme tady opravdu ještě v historii nikdy neměli. Už mi chodí od vás SMSky, já jsem moc rád, protože vysílám sám a samotnému je to samozřejmě, pro samotného mě je to samozřejmě náročnější, takže já budu rád i za vaše nejen další SMSky, ale i dotazy. Klidně volejte na studiový telefon 734 807 379 a já vám tady ještě, jak jsem vám sliboval v první části, tak vám trošičku zjednodušeně řeknu, kdo z toho má mít prospěch a v podstatě jak oni to mají tak rafinovaně propracovaný, aby na tom právě ty banky a zejména korporace vydělávaly. Tak. Samozřejmě, že v rámci globálního digitálního paktu je vývoj a kontrola umělé inteligence spojena s bankami a finančními institucemi. A to například v takzvané podpoře udržitelnosti, kdy pakt podporuje používání umělé inteligence v bankovním sektoru k dosažení cílů udržitelného rozvoje. A to například při investicích do zelených projektů nebo při analýze dopadu investic na životní prostředí. To znamená, že ty banky budou prostě půjčovat peníze a dávat kredity a podobně těm firmám, které budou investovat do té agendy 2030, do Green Dealu a podobně. No a ti, co budou třeba chtít investovat do něčeho jiného, tak prostě ty prachy nedostanou, ale každopádně hlavním účelem toho je, aby se k těm penězům dostaly ty korporace a v podstatě, aby ty korporace, že jo, vydělávali ty obrovské sumy na těch solárech, větrnících a na těchto z těch úplných nesmyslech ve srovnání třeba s jadernou energetikou. No a aby prostě tenhle ten koloběh, nebo aby z toho vznikl takový kruh, který bude uzavřen a bude generovat další a další a další prachy. Tak, protože banky budou spolupracovat s technologickými firmami, tedy těmi korporacemi, vládami a mezinárodními organizacemi na vývoj a implementaci politik, které zajistí odpovědné využívání AI, umělé inteligence. Takže to se doplňuje. Tak a my tady máme telefon. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Halo, halo? Halo, halo? Tak. No, halo? No, já vás slyším, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Já vás slyším až teď, dobrý večer, tady Lenka. Zdeňku, prosím vás, já mám takovou informaci, no, že ten globální pakt OSN pro budoucnost už byl schválený 23. 9. teďkon. Jo. A
No a ještě teda, tam jsou teda jako další hrozný věci. Třeba, a oni s tím souvisí ještě jiný dokumenty, které v Ano. souvislosti s tím byly schválený. Je toho hodně, opravdu. Například dokument o rezistenci antibiotik. Oni nám budou říkat, a v televizi už to jako jede, že antibiotika nezabírají, výroba je škodlivá pro životní prostředí a tak dále. Takže vlastně antibiotika se velice omezejí, a to i penicilín. A místo toho nastoupí vakcíny. Budou do nás rvát vakcíny mRNA. Nebo například jsou tam další věci, bych to zkrátila, skončí živnostníci, skončí teda výstavba rodinných domků, Ano. to bude úplně zakázaný, skončí stavebnictví, skončí cementárny, například dneska už prý banky nedávají úvěry, nebo těžce firmám, které se zabývají výrobou cementu. Asi o 70-80% má poklesnout výroba a prodej masa v Unii Ano. i mléka. Budou nás prostě živit červama a já nevím, těma kobylkama. Zakážou nám chodit do lesa, to bude jako víceméně, kde to bude asi oplocený, nebudeme si moc trhat v lese houby, prostě nic. Jako tam je takových hnusných věcí v tom, jo, a já jenom strašně mrzí, že já prostě v různých diskuzí nebo do rádií volám, aby se tímhletím někdo zabýval, aby se toho někdo chytnul. A prostě až teďko slyším vás, jo. A je mi to teda hrozně líto, protože se vždycky mluví, až když je to přijatý, všechno. A ne dopředu. Jako těžko už s tím, to jako když jdete k doktorovi a už je slepý střevo prasklý. Jo, tam prostě tyhle ty věci se řešejí, než jsou přijatý, protože pak pokud to ještě vůbec půjde, tak je to velice složitý. A ještě teda ty si rejpnu, asi se vám to Určitě. nebude líbit, můžu jo, No asi jasně. se vám to nebude, asi se vám to nebude líbit, ale třeba to SPD jako mě velice, velice zklamalo a těžko ho já můžu považovat za nějakou národní stranu. Protože proč třeba tam byl nedávno pan Kobza nebo pan Koten nebo oba dva, myslím, proč třeba hodinu nebo dvě oni ztratili tím, kdo o tom mluvil, co nám přinese zelený úděl. I to přeci už každý ví. Mně připadá, že oni už říkají jenom to, co bylo. A to, co už každý ví, to, co už je cvrlikají brabci na střeše. Proč oni třeba nemluvili tady o tom a už dávno? Tak oni mají peněz od státu jako parlamentní strana. Proč si nedělají nějaký analýzy? Proč neinformují lidi o tom dopředu? Teď já tohle to vím třeba rok, jo. A jsem prostě tady ženská doma, že jo. Proč oni, když tohle to už jako měli vědět dávno a už o tom mohli mluvit rok, dva a už se s tím mohlo něco dělat? Zaplať pámuch za to, Zdeňku, že o tom mluvíte vy dneska v rádiu, ale když SPD má 500 tisíc členů, proč oni třeba nedělají za ty peníze, co dostanou, nějaký na tohleto semináře nebo letákový akce všem lidem do schránky, třeba na dvě stránky, aby byli o tomhletom informovaní, protože ne každý poslouchá svobodný rádio a ví o tom. Teď mu to můžou prostě rozníst do každé schránky, nechat poslat. Proč o tom nemluvějí na všech sítích, dokud ta cenzura teda ještě není taková. Ať mi nikdo neříká, nebo pan Okamura neříká, nebo někdo, že by byli prohlášeni za extremistickou stranu a že by měli problémy. Vždyť tohle to jsou věci, které jsou schválené, které jsou dokazatelné, které nejsou vymyšlené. Vy to víte, Zdeňku, že teď to tam čtete černý na bílém. Jo, já to mám ty Jo. originály, no. No právě, takže by je nikdo nemohl našknout z extremismu nebo to smazat, protože oni by jenom informovali o holých faktech, o skutečnostech. A prostě oni se na tohle to úplně vyprdnou a mluví o Green Dealu a to už každý prostě ví dávno. Proč nemluví o tomhle tom, proč nesvolají, já bych udělala letákovou akci všem lidem do schránek, vytroubila bych to prostě, kde bych mohla, svolala bych demonstraci na Václavák, teď už to taky nejde, teď už tam kopou, nebo to je jedno kam,
A tam bych prostě tohleto je těm lidem bušila do hlavy, co je čeká. A ještě tu demonstraci ne v sobotu, v neděli, ve všední den hezky a potom se jde před vládu a bude se tam stát tak dlouho, dokud s tím něco neudělají. Co pak, jako když oni ty možnosti mají a proč o tom nevysílali jiný rádi, ani Zdeňku, ani Alternativa o tom nemluvila. O těchto těch věcech. A lidi to nevědí, jak potom lidi se mají bránit a jako chtít vystoupit třeba z WHO a z OSN a když oni nevědí ty lidi, proč, co na ně chystají. Jako já tohle to vidím velice černě, protože zpětně už se těžko jako to napravuje, než předem. Jo. Tak to jsem jenom chtěla říct, naprskala jsem na SPD, ale prostě já jsem to musela říct, jo. Jo. A no, a panu Kapolovi přeju, aby se brzo uzdravil. Jo, moc děkujeme, no, já Tak jo, a hodně doufám taky. štěstí. Tak jo. Hodně štěstí taky ve vysílání a zvládnutí té cenzury, co na nás připravujou. A říkám, vidím to černě. To je Tak jo. pecka. Jo, jenom můžu se, Hezký, ano. můžu se já vás zeptat, vy jste říkala, že oni to schválili 23. 23. no, 22. 23. o tom měli jednat a ještě teda tu pandemickou smlouvu konečný schválení má být 16. prosince. Prosince, ano. No, jako a to už bude jako konečný, no. A třeba o tom taky jako ta Alternativa ani SPD, já nevím, taky o tom nemluvili, natož o mezinárodních zdravotních předpisech, které jsou ještě horší než pandemická smlouva. Jo, tak mně to SPD připadá prostě, že chrápe. A teď nevím, jestli jako schválně, anebo jestli jsou prostě tak líní, já nevím. No, ono, No. já si nemyslím, že by byli líní. Ono spíš tím, že se zaobírají asi tou národní politikou a tak ta mezinárodní je tak jako, jde jako na stranu. Ono to není jenom u nás, jo. No. Ono je to třeba i v jiných státech, ale já nevím, já nejsem ve vedení Dobře, SPD, takže ano, jasně. to se k tomu Zdeňko, budu ale muset. oni mají přeci jako peníze, můžou se zaplatit experty, různé analýzy, když teda se zabývají národní. No dobře, ale k čemu je nám teda, že se zabývají národní politikou, když vlastně evropský právo je nadřazený našemu. A když a co oni jako co oni potom jako zmůžou, když to bude vymáháno v Bruselu a na těchto těch nadnárodních organizacích. Teď přeci oni musí začít doprčit od toho, jak se to říká, no, od toho kořené. A Ano. ne potom, až tady na konci se zabývat národní politikou. Já teda vůbec, to mi taky vrtá hlavou, že třeba teď byly volby a budou volby, že jo. A teď strany v těch nových volbách parlamentních, tam to bude sadomaso, teď budou jako slibovat, co všechno tady udělají a co všechno neudělají, jo, a co všechno tady nebude a jak to bude lepší, jo, konečně, a co nedovolej. No ale jako budou oni na to vůbec mít spáku, když evropský právo je nadřazený našemu právu, jako můžou, jako je tohleto zodpovědný vůbec jako slibovat těm lidem, To by museli. aby si lidi jako tohleto srovnali v hlavě, že je dobrý, že někdo řekne, že zastaví migraci nebo že zastaví zdražování, i když vlastně my jsme vázaný těma zahraničníma smlouvama a ono je taky řeknou, no my půjdeme Orbánovou cestou, no ale mají oni tady takovou podporu, jako má Orbán v Maďarsku a jako aby si lidi nemysleli, když on Orbán je taky proevropský, jako prase musím říct, a A jak on to je, podporuje no. tu, no, a podporuje tu vakcinaci a vakcíny a dokonce do toho cpe Maďarsko miliardy na vývoj. Jo, s těma vakcínama to bude taky dobrý. Vakcíny už nebudou jako lidi inovovat na ty nové nemoce, ale bude to dělat umělá inteligence a vakcíny budou vyvinuty asi za 90 dnů a budou to rovnou prát do lidí, ne do zvířat, to bude přeskočený, protože už byly mRNA vyzkoušený na lidech, otestovaný. Takže už to budou rovnou prostě dávat lidem. To je A výborný. no, a do zvířat,
Jo, protože ten koncept jedno zdraví, ta smlouva, nebo ne, to není smlouva, nevím, teď právní název tohohle, to si jedno zdraví, se to jmenuje ten dokument, tak to budou cpát do lidí, do zvířat, budou omezovat styk zvířat s lidma, takže třeba můžou i zakázat, já nevím, Ano. že člověk bude mít doma psa, kočku, slepice, jo, a v zahraničí, kde testují tyhle ty mRNA a vakcíny na krávách nebo na zvířatech, tak jim to tam prostě hyne, jo. A což je, a i to je úplně šílený, že třeba, no jo, do dětí chtějí rvat do 24 hodin po narození vakcínu, samozřejmě mRNA to bude, proti, a teď to spletu, asi proti té žloutence, já teď nevím, jak se ten virus jmenuje, HBV nebo HPV nebo HBV snad. Jo, do 24 hodin po narození. Prostě to je hrozný, a tohle to už mají všechno poschvalovaný, jo. Proč o tom SPD do prčic neřve všude možně? No a pan Reichl, že jo, a další. To je prostě takový, jo, já bych jim, já nevím, co si mám o tom myslet. Teda já si o tom vymyslím si ví, ale asi to nemůžu říct. Tak Tak já už ne, já no, vám já už řeknu, nebudu je, zdržovat. ne, dobrý, nezdržujete, ale já vám řeknu jenom takovou zkušenost, co mám s politikama, ale úplně ze všema, jo? A je Ano. jedno, jestli jsou to opoziční, nebo prostě vládnoucí, nebo jaký. Politici většinou, nebo z drtivý většiny, si berou témata, který teda jako veřejně řešejí a debatujou až v momentě, kdy se to objeví ve veřejném prostoru. Pokud to tam není, tak oni si toho nevšímají. Jo? To je prostě praxe, kterou ty politici dělají. Tak mož... Zdeňku, No. tak ať jdou do pr, víte, co chci Jo, jo, říct, jo? jo. Tak ať jdou do pr, protože jsou naho, jo? Jo. Protože tohleto, jako k čemu je teda potřebujeme? Jako když nevíme, my si tady žijeme, lážo, plážo, lidi v klídku, covid za náma, už to bude všechno růžový, No, nebude. ale ono to právě nebude, ale ty lidi to Ne. potřebují vědět, jo? Aby se rozhodli třeba i při těch volbách, teda když jako jí tolik prostředků zase nemáme. Je A to oni nám tak. tady naslibujou hory s horákama, ale přitom, jako jestli oni vůbec to budou moct plnit. A já, když jsme zaháčkovaní, že jo, těma smlouvama a vším možným. Tohle to jsou takový keci v klece, jak se říká, no. No, dobře, já se k tomuhle ještě vyjádřím, jenom jednu poslední takovou Ano. technickou věc mám na vás. Dneska právě na ten pakt o budoucnosti a ten digitální pakt a vůbec to, ty, co se tam teďkon řešilo, tak o tom mluvila Beatrix von Storchová, místopředsedkyně AfD v Bundestagu a Německo. Myslím, že Berboková, Annalena Berboková, má do OSN snad to letět nějak podepsat, buď to podepsat, anebo odmítnout, ale oni řekli stejně jako německá vláda, že to podepíšou, aniž by to četli, jo, to je jasný. No jistě, no. To jsou jejich figury, To by jo, se obtěžovali, no. ale že tam letějí teprve až příští týden, takže já si nemyslím, že je to právě ještě jako úplně schválený a hlavně je to ve verzích toho zero draft, tý nulový tý, takže já si, a tam se vždycky ještě, nebo aspoň tomu vždycky tak bylo, že tam ještě probíhaly diskuze a opravy a úpravy, pokud tam nebyla jednomyslnost na tom návrhu základním a že se to ještě opravovalo, jo. Takže No. já nevím teď To je úplně možný, přesně, ale ale... toho 23. jako něco měli schválit, jestli to byla nějaká první verze nebo na Zdeňku, ale upřímně, vy si myslíte, že to příští týden dopadne jinak? Já si myslím, takhle, tam je nutná, aby to mělo nějakou jako váhu, nebo aby to prošlo, tak je tam potřeba jednomyslnosti, jo? Musí to schválit ty státy. A co mi tady teďkon psala v SMS-ce jedna paní, No. posluchačka, tak Indie a Rusko řekli, že to nepodepíšou. Jo, takže já nevím, jako
v jaký formě to je. Oni vždycky něco jako schválej, třeba rezoluci o tom, že s tím předběžně souhlasejí nebo tak, jo, ty postupy oni tam mají vůbec takový všelijaký, ale uvidíme. Nemyslím si, že teď by to ale natvrdo 23. všichni podepsali, protože ani Lipavský v OSN, myslím, teď nebyl, pokud se nemýlím. No, jo, on tam je s tím... jo, on tam je, no, tak... S 107. Jo. Ale no. kvůli Ukrajině tam byly snad. Jo, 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 protože tam probíhal, tam probíhá, no, ještě summit ty rady bezpečnosti, no. Takže on tam, jo, je, no. Tak, no, tak uvidíme, no, ale uvidíme. Jako já si nemyslím, že to, oni to nějak ukoulej s nima, nemyslete si. Jo, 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 akorát tyhle ty pakty, a nám už se to stalo tady v České republice, tyhle ty pakty OSN mají tu výhodu, že jsou vypověditelný a není tam žádná lhuta vypověditelnosti. Tam stačí jenom zapsat oficiální oznámení, že odstupujeme od smlouvy, a tím to padlo. Tohle udělal Babiš, když tady byly ty globální pakty, ten migrační a ten uprchlický, tak Babiš tenkrát odstoupil od toho migračního. Předtím, těsně před ním to udělali Rakušáci, jako první to udělali Maďaři, před ním a myslím Slovinci, a posílali tam výpovědi právě, nebo vypovězení tady toho paktu migračního, takže jako ono to jde, no, ale musí k tomu být politická vůle a souhlasím právě s váma, no, že je to vždycky těžší. Ale a pak, že jo, oni to vypověděli a pak prst Rakušan podepsal v Bruselu ten, já nevím, jo, ten migrační pakt Evropské unie. Pakt, no. No. A ještě Zdeňku, teda vy jste mi tyko nasadil brouka, když to schválí OSN, což je nevymahatelný, tak Evropská unie to v zápětí přijme, jo, to je jasný. Jo. A když to přijme Evropská unie, tak můžeme to ještě vypovědět, nebo ne? Ne. Ne, pokud to Evropská, protože, ne, no, protože Evropská unie, to, nebo Brusel, teda to dělá tak, že když se něco schválí na půdě OSN, tak oni to mají, tak OSN to předloží Evropské komisi jako doporučení ke schválení nebo ratifikaci. No a samozřejmě Evropská komise to potom přebírá. To potom hrábne. No, potom hrábne všema deseti. Tak a buď nutí ty ostatní členský, nebo všechny členské státy Evropské unie k tomu, aby to ratifikovali, nebo zkouší to ratifikovat za všechny členské státy. Ano. A když ani to neprojde, tak to dělají tak, že to rozkouskujou a dávají to právě po dávkách těma různýma směrnicema a nařízeníma, no, zvedci, těm, no, státům takhle po kouskách. No. To je to jako vychytralé udělali, že vyjmuli část pandemické smlouvy a dali ji do MZP, ano, aby tam pandemická smlouva byla lépe průchozí. Ano. A u toho MZP je ten schvalovací proces jako mnohem jednodušší. Než, protože to je jenom novela, to je jenom novelizace. A takže oni mají takový, hejte, oni jsou tak vychytralí, jo, že oni mají, že jo, ty možnosti, oni to vlastně tvořejí. Takže oni si to vytvořejí tak, případně si něco změní, nějaký předpisy, aby to prostě protlačili. No. Přesně proto, tak. Proto já jako moc optimistická nejsem. Nechci brát nikomu optimismus, ale já ne, já nejsem. Tak já když to vidím tady vůbec, jak to tady, ty volby a vůbec tu liknavost i těch rádoby národních stran pro národních, jo, tak já nevím, no. Tak jo, hlejte, ať tam neblokuju linku po celý vysílání. Dobrý. Hezký večer. Jo, taky večer. Děkuju a mějte se a děkuju za zavolání. Mějte se hezky. Tak jo, tak naslyšenou. Jo, tak, to byla paní posluchačka. Já jenom doplním, že jak paní posluchačka mluvila o právě těch domácích zvířatech, tak i to přesně, o čem mluvila, tak i to je přesně součástí té pandemické smlouvy WHO mimochodem. Máme tu další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím váženého hosta, zdravím tebe. Jo, díky. Tady prší, nevím jak u vás.
Teď jsem venku. Já jsem vevnitř. Tady prší. Je to strašný, co se tady děje v našem československém bývalém státě. No, nejenom tady. Je mi to hrozně, Zdeňku, líto všeho, co naši tady vlastně vybudovali. To už je dávno rozkradené, rozprodané. Tady se řeší už naše životy. A to tady už jdeme do války. Tady už se neřeší majetek. Tady už se řeší životy. Přežití, ano. A to je to, co lidé nechtějí přijmout. A straní se tomu, jak se tady bavíme celou dobu. To jsou většina těch lidí, mají plné mrazáky, jezdí furt do práce, mají děti, žijou prostě, jo. Dostávají různé dotace, nějaké nesmyslné, teď vidíte ty povodně, proč tam nemůžou chodit dobrovolníci, proč mají mít nějaké průkazy. Ty lidé chtějí osobně pomoct, oni je tam nepustí. Jaká to je koordinace bezpečnosti státu? Chápete, my už jsme dávno prodaní, proto chtějí Čechy a teď zase vymýšlej, že nebudem Českou, budem Čechy a... Zdeňku, kamaráde, my víme, kam to směřuje a je potřeba sdělit lidem, že už jde do tuhého a že politika je hra možného, ale i nemožného. A tam bych na to ten lid upozornil. I nemožného. A přeju vám a nám, Čechoslovákům, bratrům, sestrám, my jsme křesťané, vašme si křesťanství. Děkuju za Svobodné rádio a modlím se za Vladimíra Kapala. Každý den, když stanu ráno, každý den se pomodlím za Vladimíra Kapala. A on se vrátí. On čeká na ty parlamentní, ale on se vrátí. Děkuju moc a přeju dobrou noc. Taky děkuju moc krát za zavolání. Díky moc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, já děkuju za tento telefonát a ono, ta situace není špatná jenom u nás, nebo se nevyvinula tím špatným směrem jenom u nás. Ono je to, včera jsme o tom mluvili právě s panem inženýrem v našem rozhovoru, docela jsme to tam probírali, ale je to prostě tou formou rozděl a panuj. Tak snad uvidíme, snad se dočkáme toho, že se ti hlavní globální hráči probudí, proberou a že tenhle ten systém, který ovládá právě i OSN a EU a Radu Evropy, jak jsem říkal, takže změní, že změní. Tak, máme tady SMSku. Zdravím, Zdenku. Ta první hodina byla těžko stravitelná, co se chystá. Dnes jsem na internetu četla, že proti tomu, co navrhují, se postavilo nesouhlasu 7 zemí. Rusko a Indie. Otázka, to tam musí podepsat země na místě, anebo každá zem přes parlament. Děkuji za informace a tvůj zájem nás informovat. Dana V. No, u mezinárodních smluv je to tak, že by to mělo jít přes parlament, že by to měl schválit parlament, u nás teda i senát, a že by to potom teda měl nějaký zástupce, buď to podepsat na nějakém tom summitu, jo, třeba minister vnitra nebo minister zahraničí, nebo... kdo, v podstatě kdokoliv, koho, kdo bude tím pověřen. Takže to tam podepsat na summitu přímo, a nebo to tam lze teda
to tam lze jako i poslat nějakým způsobem. Vím, že se to tak dělá. Takže, takže to je k tomuhle. Ale pozor, paní Dana napsala velice důležitou informaci, že se postavilo nesouhlasně 7 zemí, mezi nimi Rusko a Indie. Já si dokážu představit, že se proti tomu postaví minimálně celý BRICS, protože je evidentní, pro koho, a já jsem to tu vysvětloval, pro koho jsou tyto pakty dělány. Tyto pakty mají prostě vehnat ekonomiku, hospodářství i průmysl, samozřejmě, protože všechno má být postavené na, na té zelené dohodě, na Green Dealech a na těchto, ale i bankovnictví. Tak to všechno mají schrábnout západní banky a západní korporace. No a proč by si měli nechat diktovat Rusko, Indie, BRICS, Afrika, která má mimochodem OSN z velké části už plný zuby, jo? Takže proč by si měli nechat jim darovat kontrolu nad svojima ekonomikama, kontrolu nad svým průmyslem, kontrolu nad svýma bankama? No to by museli být úplný blázni. Takový idioti, bez prominutí, jsme tady opravdu zatím jenom my. A teď nemyslím jako nás, jako Českou republiku, ale ten takzvaný hodnotovej západ. No, podívám se, jestli mám další SMS-ku. Mám. Dobrý večer, nikdy jsem si nemyslel, že budu rád, že jsem tak starý. Zdeněk z Jesu. No, já tohle to slýchávám občas taky od lidí, ale jako Evropa a Česká republika, Československo zažili už, řekněme, těžké chvíle a vždycky se z toho dostali. Já jsem přesvědčený o tom a pevně v to doufám, že se z toho marastu, z těch kleští, z téhle totality dostaneme taktéž. Já tady vsázím trochu na takovou tu transformaci té Evropy, kdyby jsme měli užší spolupráci, jakožto Česká republika, se Slovenskem, s Rakouskem, s Maďarskem, se Srbskem, možná i s tím Polskem, což by bylo taky výhodný. A měli bychom tady, řekněme, tu velkou obranu už proti tomu západnímu hodnotovému Bruselu. Tak, máme tu další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš Vysočiny. Tomáš, zdravím. Dobrý večer, já chci říct, že souhlasím s tou paní, co volala, ale ještě bych dodal k tomu tu věc, nebo tu skutečnost, že třeba dneska jsem slyšel, a nechci nějakým dehonestovat nějaký, nebo podceňovat ty ztráty na těma povodníma, jo? Ale dneska jsem slyšel, že bylo 10 miliard škody, jo, že budou mít tam na ty nápravy, na komunikaci a takový. Ale když jsem slyšel, že za Babiše se dalo na to 40 miliard a za Fialy dalo 30 miliard a teď v porovnání, že za jednu povodeň, nechci nic zlehčovat, ale za jednu povodeň je 10 miliard škody a oni dají na ty protipovodňové věci, protipovodně jenom 30 miliard, tak potom je to, že na tohle to už nezbývá ani času, na tyhle mezinárodní smlouvy a to času ty politici, ty ta opozice, aby vůbec na to útočila, protože na ty mezinárodní, protože má na starosti tyhle ty skutečnosti, které se dějou a aby vůbec něco dělal. Protože mě to velice, protože oni vlastně tyhle ty vládní garnitura, když tam je, ať tam je Babiš nebo Fiala, tak vlastně jeli furt stejně. A nejvíc mě na tom, úplně mě na tom, ale fakt mě na tom hodně nejvíc štve, že čím je víc ten člověk vzdělaný, vyšší má vzdělání,
tak tím víc je ulpělej na nějakou autoritu nad sebou. On řekne, ten to říkal a on musí mít pravdu. Ano. Jo? A nedá svůj na to názor. Jo? Třeba řeknu úplnou ptákovinu, jo? Zálohování flašek. Jo? No. Bude na to nějaký tady, a to nikdo neřekne pořádně, jo? Že se budou zálohovat flašky, ale že tady bude nějaká instituce, nějaká organizace, která to bude hlídat, jo? Že jakoby spravovat, jo? Ty vratný obaly. A že si za to veme 40 halířů. Z toho, jo. To už nikdo neřekne, že to bude 40 halířů. A nikdo další věc neřekne, že u nás není válcovna toho plechu. Ano, u nás se dělají plechovky, ale u nás není válcovna plechu. Takže co z toho? Takže u nás se plechovky vyberou, seberou se do těch supermarketů a já nevím, co všechno, ale u nás se to stejně ten plech nevyrobí. Takže kde je nějaký Green Deal, kde je nějaká, jo, aby si člověk řekl, jo, mám tady továrnu, tam mi to tady v místě vyrobí, nikam to nepocestí. Není. Tak když prostě jsou takovýhle základní věci, které prostě lidi trápí a lidi se o tom dokážou dohrvat, jak je to ekologický, jak je to všechno přínosný, tak potom v tom případě se už nedostane čas, ani lidi na to nemají kapacitu takovou, aby vůbec přemýšleli o tom, že jim někdo veme právo prostě říkat nějaký svůj názor. To, já jsem třeba slyšel tohle, to, co jste říkal, jako poprvé, ale že vůbec nikde jsem nic takového neslyšel. Tak, no, takže. Ono samozřejmě, když člověk jako nesleduje ty struktury mezinárodní, tak se to nedoví. Dozví se to až v momentě, kdy nějaký summit probíhá a buď to někdo z politiků vám to řekne, anebo to napíšou média. Jo? Jinak jako pokud fakt neodebíráte newslettery nebo se k tomu nevěnujete, nemáte šanci. Ale no, já... Ale... Jak se to čet? No? Jak se to čet, tak to nebylo vůbec z toho pochopitelný vůbec nic. Takže když to člověk přečte, sleduje to, chodí mu ten newsletter a neveme si to a nedá si to z té právní hantýrky do nějaký souvislosti. Ano. No jasně, takhle je to totiž to napsané, protože co je občanská společnost, jo? Když se zeptám tady 90% lidí, tak řeknou, no to jsou lidi, jo? To jsou politické neziskovky, že jo? Protože tenhle ten výraz se používá v těch mezinárodních smlouvách jenom pro politické neziskovky. A teď já vám něco povím, Tomáši, jo? A posluchačům taky. Určitě si pamatujete, abyste pochopili gro toho digitálního paktu. Určitě si pamatujete na ten obrovský skandál v Německu, kdy ministerstvo hospodářství pod vedením Roberta Habecka, je to už, myslím, 2 roky dozadu, když vypínali ty jaderné elektrárny, tak celou tu agendu zelenou, včetně vypnutí těch jaderných elektráren, tak jim na tom ministerstvu sepsali náměstci, nebo připravil to náměstek, ten Greichen se jmenuje. A samozřejmě ten má, tam sedějí i lidi z neziskovek. Agora Energiewende AG, jo? A tihle ti lidé připravili celou to zelené hospodářství a Habeck, jakožto minister, to jenom prostě uplatňoval, krok po kroku. Takže nechal vypnout jaderné elektrárny, prostě nechal vypnout uhelné elektrárny a tak dále a tak dále. No. A co se stalo? Stalo se to, že vyplulo na povrch, že Agora Energiewende je ovládaná BlackRockem. A byl z toho skandal. A byl z toho korupční skandal. Protože tam šlo o korupci. Protože se později zprovalilo, že veškerý ty vlastně údaje a veškerý ty postupy, které v těch připravených materiálech byly, tak se neschodovali s realitou a prostě byly tam obrovské chyby v tom. No a ten digitální pakt není o ničem jiným, než aby tenhle ten postup prostě legalizoval. Protože on zavazuje všechny členské státy k tomu,
aby tyhle ten postup podepsali. Tak, jak jsem ho teď vysvětlil. Prostě neziskovky budou diktovat ministerstvům, co mají dělat, co nemají dělat, ať už je to ministerstvo financí, ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo hospodářství, a ti budou dělat ty politiky. Budou je dělat v zájmu těchto z těch struktur, těchto z těch korporací a bank, aby to bylo legální a aby to bylo v jejich očích legitimní. A aby proti tomu nebyl politický a občanský odpor, tak je do toho zavedená ta cenzura a je do toho vlastně zavedený to naprostý ovládnutí informační internetu. No a potom mají vyhráno. Potom vládnou úplně všemu a všem. A o to tady jde. Právě to je to na tomto nejhorší. Já když prostě vidím trošičku ohledně třeba těch energií, já když třeba jsem byl na výstavě, tak tam odborníci říkají trošku něco jiného, než prostě se prosakuje, než se prosakuje v médiích. Jo. A přitom vlastně třeba jenom taková logická věc, když tady máme udělanou, dá se říct, plynofikaci do každého domu, dá se říct, jo, není to úplně do každého, ale skoro do každého. A my teď budeme dělat elektrifikaci, aby se mohlo z každého domu nějakým způsobem nabíjet elektroauto, který ještě ani nevíme, jestli ho vlastně vyrobíme. Ano. Protože jestli na to vůbec budeme mít materiál, aby vůbec se vyrobilo. Neříkám to, že si ty lidi si vůbec na to budou mít ty peníze. A teď vlastně nikdo nespočítá, který se všechno počítá, že ten elektromobil bude mít, že bude z vodíku, jo, že prostě se to uloží do vodíku, pak se z toho bude elektřina, jo, jako v létě, že se vyrobí vodík, někde jo. Se uskladní a nějakým způsobem se uskladní a v zimě se použije na výrobu elektřina, to se dá do auta, nebo prostě když zapadne slunce, nebo to. Ale hlavní věc je o tom, že nikdo nespočítal, kolik vlastně bude stát to, ta elektrifikace znova, aby vůbec se to dalo nabíjet, aby ta správa toho, kolik vlastně bude vyprodukovat CO2, kolik lidí tam má navíc, než když vlastně je to v dnešní době, kdy vlastně máme benzíku na každém rohu. Všechno je, v každý pomalu vesnici je čerpací stanice, takže nikdo nikam pořádně nemusí, akorát lidi jezdí, kde natankují levněji. To je pravda, ale jináč prostě ta dostupnost je úplně o něčem jiným, než o tom vybudování těch přípojek na té elektromobily. A nikdo neřeší, kolik vlastně tohle zbudování té sítě bude produkovat CO2. Nikdo. Oni řeknou, ano, bude ten elektromobil, bude produkovat tolik nula emisí. Ano, ten elektromobil, dejme tomu, že když pojede, tak nebude mít žádný emisí. Ale už nikdo neříká výrobu toho automobilu a likvidaci. Dobře. Ano. I kdyby to bylo, že to bude spočítané, že ušetří, že bude nějakým způsobem, že bude to auto opravdu nulový, jo, že nulové, že ta výroba i ta likvidace bude s nulou, dobře, ale už zase nikdo nebude, ještě nikdo do toho nezapočítá tu síť, kolik bylo na vybudování sítě, na údržbu té sítě. Ale mimo toho my máme tu síť už hotovou, že jo? Buď na ten plyn, nebo na ty PHM, jo, už je vybudovaná. Já se omlouvám, ale mně se za chvilku přepne vysílání do jiného studia za minutu a půl, jo? Takže to je jasný. Ale určitě zavolejte, když tak dřív, příště my se budeme na ty témata určitě bavit a trošku to rozebereme. Jo, jo. Zdravím všechny posluchače a pana Kapaláti, ať mu vyjde všechno a je mezi náma. Dobře, děkuju, mějte se hezky. Tak, vážení a milí posluchači, bohužel vysílací čas je u konce. Já nemůžu už přijímat žádný telefonáty. Je mi to moc líto. Tak, ale nevadí, určitě na toto téma uděláme ještě další vysílání, protože těch smluv je tam několik. Já než se s vámi rozloučím, tak pokud můžete, pošlete panu Lipavskému třeba e-mail s tím, že nesouhlasíte, aby podepisoval
tyhle ty smlouvy o budoucnosti a digitální smlouvy a podobně, že s tím nesouhlasíte, protože my jinou možnost prostě teď už nemáme. Takže to je ode mě všechno. Já vám moc krát děkuju za pozornost a budu se s vámi